Prvního Korga jsem měl v roce 83, byl to Polysix úžasný, s kterým jsem nahrál spousty krásných písniček. Pak jsem měl možnost taky MS-20 Korga, maličkej. A asi 10 let mám M-50 Korga, na které hraju doteď, a mám asi 5 nebo 6 let mám Kronose. Takže Korg je pro mě naprosto úžasná firma, jsou tam nádherné zvuky, jak akustický, tak elektrický, jak starý, tak nový, moderní, solový a tak dále. Tady třeba jsou krásný orchestr. Tak dále. Tohle je to workstation, to znamená, že se tady dají dát vlastně bicí, dají se tady všechny stopy udělat. Sequencer to má, pochopitelně. Jsou tady nádherný piano, několik pián je tady. Italský piano. Úžasná věc, když přebíráte zvuky, tak vlastně dozní ještě ten poslední, ten vlastně ten předtím, co tam byl. Dřív u těch starých synťáků to skočilo, a tady to neskočí, tady to začne rovnou potom hrát tím novým zvukem, takže ten starý vám tam zůstane a krásně plynule se to všechno převede. Je tam krásný hal tady například. Tady se jednoduše ovládá tady. Jsou tady elektrický piano. Takový bimbový. Fender. Další. Takový rozhoupaný. Pak je tady takový zvonivý. Elektrická kytara. Tak dále. Pak jsou tady samozřejmě basový split. Jsou tady arpeggia různý. Krásný smyčce. Takový jezero krásný. Potom jsou tady všaký moderní zvuky, všaký lupy. Takže myslím si, že si každý s tím může krásně vyhrát. Pak jsou tady taky, myslím, trumpetky. Ne, to nejsou trumpetky, to je takovýhle. Tady jsme tam měli tenhle ten, takový solový. Jsou tam solový zvuky. Tady hledáme Medeo. Vlastně tady to by jsou tam různý varhany, jsou tam taky takovýhle. Hmm.
Pak je tam takový, kde byly ty dechy, tady někde. Filmové efekty na scénickou muziku, spousta nádherných zvuků. Jo. Samozřejmě to má sekvencer, arpeggiátor a buben. Bubny jsou tam krásný, tam několik nádherných sad. Pak tady jsou nějaký bubny jsou, ano. Na pianový věci spojený s voicem, s hlasami. No, každopádně si myslím, že je to skvělý nástroj jak pro začátečníky, tak na koncerty i pro taneční muziku a myslím si, že kdo má rád korgy, takže bude nadšený, protože ty zvuky jsou, v podstatě jsou zvuky, které jsou tam z toho nejdražšího nástroje Kronose a je to zkrátka nádhera, takže Nautilus, ať je Nautilus. Všechny zvuky se samozřejmě dají editovat, a dá se to propojit s počítačem, že jo? Takže to může všechno člověk vlastně dělat na velký obrazovce, i když tato obrazovka je krásná a všechno je tady zná, takže kdo má rád korgy, tak korg. Je to, přátelé, univerzální nástroj, takže se s tím dá hrát samozřejmě ve folku, v jazzu i v big beatu. Já mám rád korgy, protože právě na tu rockovou muziku jsou zkrátka skvělý, takže můžu doporučit jak pro samostatní hraní, tak v hraní v kapele. Takže zkrátka pro mě Nautilus je úžasná záležitost.